základní služby ustrojeného v soukeném stejnokroji 21 je ve vycházkové podobě tohoto stejnokroje, takže má nárameníky v barvě, které označují druh vojska. Červená barva nárameníků s černými lemovkami v tomto případě znamenala pěchotu. Nejde o sbor národní bezpečnosti, jak si leckdy diváci myslí. Ta jedna červená páska na každém nárameníku je pak hodnost svobodníka. Jde o hodnosti zavedené podle sovětského vzoru a vlastně tento stejnokroj v této podobě byl zaveden v roce 1951. Voják mohl k tomuto stejnokroji, pokud měl, nosit vlastní hnědé polobotky, jinak nosil v podstatě polní obuv, vysoké černé kožené boty. Tak, já poděkuji prvnímu figurantovi a poprosím druhého figuranta na plac. Tak, tento vojín je rovněž ve stejnokroji 21, akorát už nejde o vycházkovou variantu, ale o služební a polní. Je vyzbrojen německou puškou Mauser, jednalo se o kořistný materiál po německé armádě, u nás byla zavedena jako puška vzor 98N. A tento voják je konkrétně ve strážním ústroji, takže má pouze zbraň, náboje a bodák. V této podobě vojáci hlídali kasárna, vojenské objekty a tak dále. Tento voják už má na sobě před chvílí zmiňované vysoké kožené boty, jsou to boty vysoké 24. Tak, voják nám pomalu odchází strážit původní stanoviště a na přehlídkové molo nám vyráží další figurant. Tak, v této podobě, tak jak vypadá tento vojín od pěchoty, tak tehdejší voják by šel bojovat do pole. Má na sobě vlastně jenom to nejnutnější. Přes hrudník má stočený soukenný plášť, který v této podobě sloužil zároveň i jako, řekněme, jakási ochrana hrudníku. Pod ním má ještě za opaskem zastrčenou polní lopatku, která se v této poloze nosila právě v boji, aby bylo možné ji použít a případně rovněž chránila proti střepinám. Na hlavě má již československou ocelovou přilbu, která vlastně vychází řekněme, ze sovětské předlohy rovněž. Na zádech má ještě další kořistný německý materiál, zatímco u předchozího vojáka to byla puška, tak tady jde o německou ochrannou masku, která byla rovněž v československé armádě zavedena a používána zhruba až do poloviny 50. let. Nad ní má upevněny protichemické přezůvky a rukavice. Je vyzbrojen československým samopalem 24, ráže 7,62 mm a jsou do toho stejné náboje jako do sovětské pistole Tokarev, respektive samopalů PPS. Tak. Na opasku na levém boku má sumku se zásobníky do tohoto samopalu. Do jednoho zásobníku se vešlo 32 nábojů. Na pravém boku pak má mošnu, takzvanou malou polní a pouzdro od polní lopatky. V té malé polní nosil voják základní potřeby, zejména hygienické. Tak, já poděkuji tomuto vojákovi, který je připraven do boje. A na přehlídkové molo nám nastupuje další figurant. Změnili jsme barvu stejnokroje, v tomto případě jde o vojína základní služby zařazeného k letectvu. A takto by ten voják vypadal při pěším přesunu. Je oblečen lidově řečeno plné polní. Na zádech má zbalený tlumok s celtou, připevněnou přilbou. Na pravém boku má rovněž jako předchozí voják mošnu, na levém boku má už československou ochrannou masku M52. Je vyzbrojen opět československým samopalem, který je vlastně na první pohled shodný s tím předchozím, akorát, že tento je vybaven sklopnou ramení opěrkou. Tak je zajímavé, že vlastně ti vojáci zařazení u letectva, byť to byli vojáci základní služby, tak měli kompletní výstroj v modré, respektive šedomodré barvě, a to včetně tlumoku a mošny. Na druhou stranu přilba, brašna na ochrannou masku a sumka na zásobníky, tak byly v klasické vojenské chaky. Tak, je oblečen pro podzimní, respektive zimní období, je v plášti, na hlavě má soukennou čepici a přestože jde, řekněme, již o tu první polovinu 50. let, tak jako polní a služební byl donošován stejnokroj vzor 45 a součástky tohoto stejnokroje, ten plášť a ta lodička, tak jsou právě od něj. Tak, já děkuji vojínovi od letectva. A na přehlídkové molo nám vstupuje svobodník tankového vojska.
Ten má přes soukenný stejnokroj 21 oblečenou dvoudílnou pracovní kombinézu, která se spínala v jeden díl. Opět má na nohách boty vysoké 24 a na hlavě má tankistickou kuklu. Tyto kukly byly velice zajímavé tím, že jsou na nich použity díly z původních německých druhoválečných leteckých kukel. Jak vidíte, ty kožené mušle na uších, tak to jsou původní sluchátka, dokonce i původní krční mikrofony, původní elektronika, ta je právě z těch německých kukel, ale ta samotná kukla, ta plátěná část, je již československá výroba. Hodnostní označení Svobodníka vidíte na pravé straně hrudi. Nebylo tomu tak, že by bylo zavedeno až později na stejnokroji 60, takzvaném jehličí, které si řada z vás pamatuje. Toto hodnostní označení na hrudi se na pracovních oděvech používalo dokonce již od první republiky. A právě ta jedna červená páska znamená Svobodníka. Tak já poděkuji tomuto předposlednímu modelu. A posledním modelem budu já sám, za chvilku se k vám vydám. Představím vám to, co mám na sobě. Já jsem ve stejnokroji nadporučíka pěchoty. Je to vycházkový stejnokroj, takže bez vysokých bot, bez opasku, prostě tak, jak by si vyrazil třeba do společnosti. Tehdy se opravdu uniformy nosily podstatně víc, než jenom do služby. Na mé čepici vidíte ještě původní odznak, který byl zaveden v československé armádě v roce 1930. A i v souvislosti s tou změnou názvu na Československá lidová armáda, ten odznak s meči, který mám na čepici, bude brzy za několik měsíců nahrazen již hvězdou. Hodnost nadporučíka vidíte na mých ramenou a jde opět o hodnostní označení zavedené podle vzoru sovětské armády a červené límcové výložky jsou zároveň s těmi nárameníky, tak označují opět druh zbraně. Ta červená barva byla určena pro bojové druhy vojsk. Šlo o pěchotu, tankisty, výsadkáře. Pak byly v naší armádě ještě zavedeny černé doplňky. Ty nebyly jenom pro ty černé barony, které tady pan nadporučík zmiňoval před chvílí, ale používali je vlastně technické druhy vojsk, a to včetně spojařů železničního vojska a tak. A hnědou barvu tu měla zase vojska takzvaně